Ahoj všichni, já vás zdravím, tady je Jakub Vosáhlo z jakubvosáhlo.com. Mám tady pro vás další cvičení z naší sekce, která se jmenuje Cvičení doma. A tohle cvičení je určené pro úplné začátečníky. To znamená, pokud si třeba dlouhou dobu, roky, nebo třeba celý život necvičil, nebo necvičila, tohle je ideální. Takže dneska začneme, je to jenom pár minut a během těch vám vysvětlím, jakým způsobem cvičit, pokud chcete třeba hubnout, nebo se chcete dostat do formy. A na konci dnešního cvičení, až to odcvičíme, až budeme mít dobrý pocit z toho, že jsme to zvládli, tak vám řeknu, jak můžete postupovat dál, abyste se mohli zlepšovat a pracovat na sobě. Jo? Takže jdeme na to. Ruce nad hlavu a přitahujte ruce takhle a kolínka k ním. To je všechno, to je první cvik, děcka, dneska jedeme hrozně jednoduchým způsobem. Žádné činky, žádné váhy, úplně pohodička, vlastní tělo, úplně volně, začínáme. Jo? Uvědom si, že už jenom to, že jsi tady, že chceš začít na sobě pracovat, to je velký krok. Jo? Takže začínáme takhle a já vám vysvětlím takové základní mýty, které vlastně provázejí cvičení, celkově hubnutí. Musíte vydržet teďka čilínka, čilínek kváka. Pojďme ještě. Za chviličku bude pauza, pauzičky jsou důležité pro cvičení. Ve všech cvičeních, které spolu postupně budeme dělat, uvidíš, až se budeš zlepšovat. Tak v těch cvičeních vždycky máme pauzičku, to tělo si potřebuje odpočinout. Takže 3, 2, 1, stop. Pauza, vydýchni. Hele, vy si myslíte, že to není třeba, že třeba ještě zvládnete. Ale je to třeba. Začínáme, jo? Začíná se pomalinku. Cvičení je totiž cesta na roky a ještě lépe na celý život. Jo? Tak, ruce za hlavu. A snažíme se takhle natáčet trup. Doleva doprava, zvedáme kolena. To je ono, ten je dneska úplně šílený. Čilínek poletuje. Tak, já jsem pro vás dneska natočil tady tohle cvičení pro začátečníky po delší době zase pro úplné, protože sám jsem po trošku delší nemoci, nemám moc sil, takže vlastně se teďka cítím hodně jako začátečník, ale protože už máme to know-how, víme, jak se zase nějakým způsobem zapracovat, začínáme společně. Jo, takže za chviličku, pojďme ještě, za chviličku bude pauza. Přesně takhle, dobře jedeš. Je to jenom v hlavě, je důležité, že jsi začal. Ale kdo může míň, někdo z vás je starší, zvedá míň kolena, kdo může trošku víc. Pauzička. Tak. Důležitá věc, děcka, co s váma chci probrat. Já pro vás taky tohle cvičení dneska točím proto, protože mi napsala jedna faninka, která se mnou začala cvičit, jmenuje se Bára. A poprosila mě, že potřebuje zhubnout ruce a břicho. Tak se mnou cvičí ruce a břicho. Ale tak to nefunguje. Je třeba neustále komplexně cvičit celé tělo. Takže pojďme znovu. Tak, zvedáme. Já vám to totiž vysvětlím, jo? Lidi si myslí, že se hubne tím, že když potřebujete zhubnout břicho, tak začnete cvičit třeba to břicho. A tak to samozřejmě není. To cvičení nejde zacílit na hubnutí. Tělo je něco jako stroj. Funguje komplexně, ano? To znamená, když spalujete tuk v těle, tak ho spalujete celý, jo? Za chvíli bude pauza, vydržte, tak. Pauzička, teď. Dobře jedeš, ale začátečník, ale jedeš, jo? Proto lidem hubne obličej, že ruce, tělo, břicho, nohy, všechno hubne vlastně jako by najednou, protože tělo spaluje tuk v celém těle rovnoměrně. Proto je třeba ta cvičení neustále měnit, obměňovat, každý den trošku něco jiného, někdy váhy, někdy ne. Jo, ale to se všechno naučíme. A důležité je vždycky aspoň trošku dát poholit. Zabrat noha. Jo, takže teď budeme dělat něco jako dřepy. Kdo může, paty zůstanou na zemi. Ruce před sebe, klasika, a jenom dupu dozadu, trošku nahoru a zpátky. Ne moc, ne úplně dolů. Hlavně paty na zemi, jde nám o formu, jo? Paty na zemi, to je ono. Dupa dozadu, super, dobře jedete, děcka. Holky, kluci, mamci, taťci, dobře jedete. Je třeba začít. Začínáme tím, že vlastně vybudujeme v naší hlavě návyk. Návyk na cvičení, na pohyb. Každý den trošičku. Dneska to stačí. Každý den stačí pár minut. Všechna ta cvičení, co tu ode mě máte, to je pár minut každý den, jo? Ono to stačí. Vemte si, že já jsem měl
Když jsi o 30 kilo víc než teď, 30 kilo víc děcka. Teďka když jdu nahoru a dám si na záda baťoch, tak ten baťoch má 15 kilo, mám problém ho unést, jo? 30 kilo, pauza. Je, já už potím, po té nemoci, já už to cítím, super. Tak vydýchněte, takže kdykoliv dáte pohulit nohám, zacvičíte nohy, tam jsou totiž velké svaly. Tak čím víc spalujete v těch velkých svalech v nohách, tak to zase spaluje ten tuch v celém těle. To je třeba pochopit, jo? Takže běh, dřepy, jo, různé takové, pojďte, ještě začínáme, hele, tak se seznámíme trošku, ne, s tím cvičením. Tak, nožky takhle od sebe, jakoby lehce na špičky, a jenom střídejte velmi lehké skočky, velmi lehké, žádné dupání, jo, velmi lehce, jenom švih, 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 každý z nás ve svém tempu, jak můžeš ty, jo, to je ono, hele, dobře jedeš, pojď, pojď, pojď. Děcka, super, o nic víc nejde, dneska jenom pár minut. Snažíme se udělat ten návyk a pochopit, že je to o pár minutkách každý den. Ale už teďka prostě si tady cvičíš, ale většina lidí teďka necvičí. Většina lidí čumí na telku, žerou holactva, hažou to do sebe, mají blbou náladu. Ty jedeš, hele, to je ono. Pauza, pauza, vydychněte v klídečku. Jinak až tohle dneska odcvičíme, budeš se cítit samozřejmě skvěle, i já se budu cítit skvěle, pak ti řeknu, jak budeme pokračovat dál, jo? Takže pojďme ještě jednou tady tenhle cvik, ruce nahoru a přitahujem kolena k loktům, jo? To je takové komplexní cvičení pro začátečníky, tady to ono to nevypadá jako moc. Ale děcka, cvičíte nohy, cvičíte ramena, cvičíte břicho, cvičíte vlastně takhle celé tělo. A začínáme pomalinku, ale co kdo z nás umí? Protože do budoucna, já teď ještě nemám fakt moc sil, jo, po té nemoci, ale do budoucna tady v tomhle pojedeme třeba bomby, že zkusíme ještě i takhle skákat různě, mám pro vás vychytávky, stovky cvičení, jo. Čeká nás fakt bohatá cesta, na které se budeme učit, ale jako každá cesta, děcka, prvním krokem začínáme, pomalinku, není kam spěchat, jo, nespěcháme. Když jsme přibírali, když jsme tloustli, tak jsme tloustli pomalu, že? Pomalinku, naházeli jsme to tam a pomalinku jsme přibírali. No teď budeme pomalinku zhazovat a pak to budeme udržovat. Tak, pozor, pauza, výborně, vydychej v pídečku. Ale jak vidíte, děcka, zbytečné vyhazovat peníze za drahé posilovny, jo, prostě tisíce za permanentky a nějaké doplňky stravy, není to třeba. Odcvičíš si to hezky doma, nebo v přírodě, společně, v klídečku, žádný stres, jo, ale není třeba drahé oblečení na cvičení, jo, pohodička, doma. Důležité je, že je to tady v hlavě, jo, že chceme cvičit. Takže pojďme zase ruce takhle za hlavu, nepropínat prsty tady. Ruce za hlavu a zase loket ke kolenu, to je ono, levá, pravá, dobře jdeš, děcka, hlavně usměv na tváři pořád, protože to děláš pro sebe, hele, pro sebe teďka cvičíš, jo, o nic jiného nejde, pro své zdraví, pro svou pohodu, jsi začátečník, ale jsi začátečník, který už to rozhýbal, který už začal, ten nejtěžší krok, ten první krok je teďka za tebou. Jo? To je ono. Super. Já jsem rád, že se tady v tomhle videu zase seznámíme s dalšíma začátečníkama. Já vám postupně potom řeknu, kde máte další videa. Jak se vlastně můžete zlepšit celkově. Jak říkám, píše spousta lidí. Každý den mi chodí dopisy, maily. Zhubl jsem 15 kilo, 20, 30 kilo. Lidi posílají fotky. A děcka, fakt je to maximálně pár minut za den, jenom dodržovat to know-how, jo? Já vás naučím i jak jíst, co jíst, kdy jíst, tak abyste nehladověli, abyste mohli jíst dobré věci, abyste se měli fajn, jak cvičit, kdy cvičit, abyste na to měli čas, protože to jsou jenom výmluvy, není čas, jo? Vždycky je čas. Pauza, vydychni, dobře jedeš, děcka, ještě chviličku a dneska budeme mít hotovo. Vydržte to, když potřebujete pauzu i během toho cvičení, jste úplný začátečník, máte třeba fakt nadváhu, neudýcháte to,
dejte pauzu i během toho cvičení a zase se připojte. Dneska dojedem tady těch pár minut do konce a bude hotovo. Za chviličku, jo? Takže pojďme znova takhle. Ruce před sebe. Zase paty dolů a dupu dozadu. A jenom kam nás to pustí, lehce dolů a nahoru. Žádný zpěch, děcka, nikam se nehodíme. To je relax, jo? To je relax dneska pro nás. Úplný odpočinek. Tyjo, já už licuju. Normálně se přiznám, že jako... normálně utáhnu víc, ale teďka po té nemoci to taky cítím, jako jo? Super. Tak aspoň jsme v tom spolu. Jsem si vlastně proto řekl, že dneska natočím vyloženě pro začátečníky, pro tebe. Protože fakt... zase začínám prostě, no, cítím to, je to prostě boj, děcka. Je to na celý život. Tak ještě tři, raz, dva, tři, pauza, vydýchni, vytřep, pokud je třeba. Jo, tak, pozor, pojedeme další cvíček, už jenom dvě kolečka, děcka, máme hotovo, dvě kola. Žádný problém. Tak, zase lehce na špičky a budeme skákat od sebe a k sobě. Velmi lehce, není to dub, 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 je to na špičkách, je to šup, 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 tak jenom takhle, jo, a jedem, pojďme. Lehce, nemoc, jde jenom o to, abychom teďka dýchali, abychom hýbali tělem, abychom se smáli a zase, jo, jak vidíte, teďka cvičíme zase, prostě dáváme zabrat i nohám a k tomu zase lehce přidáme horní polovinu, takže cvičíme komplexně zase celé tělo. Jo? A to je ono. Učíme to tělo postupně si zvyknout. Jo? Žádné rychle. Prostě nepotřebujeme, jako začátečníci, nepotřebujete vůbec čínky, doplňky, nějaké karimatky, takovéhle blbosti. Není třeba zatím vůbec, jo? Zatím je třeba chtít. A ty chceš. Tak ještě chvilku, pokud nemůžeš, dej pauzičku, vydýchni, přidej se. Ale už jenom vždycky 8 sekund, pojď. 8 sekund, super, dobře, a pauza, vydychni, vydychni, dobře jdeš, tak, ty vlaho, čůrky potu, to je přesně ono, tak děcka, poslední cvičení, pak nás čeká bonusové kolečko, pokud bude štít, a pokud ne, bude konec, jo, takže vracíme se k prvnímu cviku, ruce nad hlavu a jedem. Kolena, lokty, jo? Kdo může, zvedne třeba tempo, jo? Kolik můžeš ty? Kolik můžeš ty? Hele, pokud si fakt teďka dlouho necvičil, jde jenom o to, že se teďka hýbem. O nic víc, to je sport, jo? Jenom se hýbem, to je sport. Žádné složitosti, děcka, ve vesmíru, jo? Jednoduše. Tak, učíme se, pořád se učíme. Furt jsme děti ve vesmíru. Furt novinky. Tak ještě chvilku. To je ono. 3, 2, 1. Stop. Tak. Hele, pokud chceš, můžeš skončit. Ale čeká nás poslední jeden takový cvíček, sranda, bonusový. Zahrajeme si trošku na ninja trénink. Jo? A pak to ukončíme a řekneme si, co dál. Ale takže, jako bychom dělali ten dřep, takže jenom dáme takhle tu dupu dozadu. Paty zůstávají pořád na zemi. Paty špičky na zemi, dupa vzadu, rovná záda. Ruce ve výši očí, do pěstí a jenom doleva doprava. Takhle ve výši očí, anebo trošku výš, jenom bouchat. Nic víc. Levá, prava. Jak rychle můžeš. Začínají pálet nohy, spaluje tělo. Dýcháme pořád nosem nádech, nosem výdech, kdo může. Já po rybně budu vydechovat pusou. Tak, pojď ještě, doleva, doprava, takhle, jo, střídáme rychle. Dozadu tu dupu, kdo nemůže třeba narovná na chvíli nohy, jo, a zase lehce do dřepu. To je ono, posledních 5 sekund, zrychli. Pojď, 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 oni z něho jde, 5 sekund, 2, 1, stop. Děcka, super práce. High five, jo, placka. Díky moc, já vám moc gratuluju.
Protože to je skutečně velký výkon, že jste přišli, našli jste si to, byli jste rozhodnutí a odcvičili jste to. Takže já vám gratuluju, je to za váma. A jak teďka pokračovat dál, děcka? Běžte normálně na můj web jakubvosahl.com, já tam mám sekci cvičení doma. A tam máš ode mě úplně zadarmo, na čtvrt roku dopředu teďka, na každý den nějaké video, nějaký tip, cvičení, stravu, všechno tam ode mě máš. Takže běž tam, pokud jsi úplný začátečník, začni dnem číslo 1 a pokračuj přesně podle toho plánu. A uvidíš, jak skvěle se budeš cítit a jak se bude zlepšovat život kolem tebe. Díky moc vám všem, jsem rád, že se mnou sportujete, že sdílíte moji práci a kdykoliv můžete napsat, hoďte koment, like, ať jsme v kontaktu a motivujeme se navzájem. Mějte se krásně, carpe diem a zase brzo čau, Jakub Vosáhlo.